Tohle video je totální mes, neujasnila milion věcí, takže to probably nebudete chápat. Enjoy. Prý ráno vstáváme, nožky dolů dáváme, lehátka se skládáme. What the fuck? Že dnes chci si prostě jen tak připravit nikam. Takže se jenom tak připravím, a abych měla lepší pocit a budu třeba produktivnější. Jediná, která se dělá dvě věci k pití ráno, jakože jedna mi stačí. A jinak já mám fakt reálně nejhorší pleť, co jsem jako kdy měla. Teď už mám třeba tak 5 let a doufám, že to není jako prošlý a nebudu z toho mít nějaký mor. Budu si za chvilku dělat oběd a snídaní, co už je lunch time, ale já si dělám teprve zatím snídu, protože to nechci vynechat. Já jsem si udělala jenom symbolické vejce na malinké pánvičce. Protože je jedna fucking hodina a mamka vaří už oběd. Tak přemýšlela. Strašně vtipný. Jsem přemýšlela, jestli náhodou, jestli se dívá nebo podíval někdy někdo na mé videa, kdo mě jako nezná. To mě zajímalo, jestli jakože se na tohle dívá teď někdo, kdo mě nikdy neviděl a neví, kdo jsem. Tím jsem stala jako někdo, s kým se neznám osobně. To je tak dobrý seriál, že se na něj dívám po druhé. Je strašidelný, ale stojí to za to. Když jsem se na to dívala poprvé, tak jsem potom nemohla spát a nemohla jít v noci čůrat. No, takže se podívám tak na jeden díl. Potom bych si umyla hlavu. Jo, a pak mi napadlo, že bych vám ukázala všechny moje mikiny. Takže see you then. Já vám ukážu teda ty mikči a pak si něco udělám s obličejem a s vlasama.
Tohle mám první na sobě, jo? Černá basic. No to snad ne, buchta z ničeho nic začne ukazovat svoje mikiny. 33, menší než 3, to snad nemůže nikoho zajímat. To je materiál 10 z 10. Je to takový ten fakt, jakože těžký matroš. Těžký matroš. Jo, klasický. Parádní mikčané. A tady je z HMK. Love this color. Toto je solidní vintage adidasová mikina, kterou jsem jako totální idiot jsem ji ustřihla, protože jsem si myslela, že to je hrozně cool. I Balgin, to je asi nejlepší, kterou mám, ale i růžová. A jako nevadí mi to, že nejsem jako kvůli tomu nějaká toho. Tady to je ze sekáče a je parádní. Špinavá mikina, parádní. Russell Athletic Silk ze sekáče. Tam je stála asi 70 korun. To je můj nejdražší kousek ze sekáče. Fruit of the Loom. To je asi nejoblíbenější mikina. A je ze sekáče za 30. Takže lovit. Sudokrým už je ve všech mikinách, takže to je parádní. Většina Calvin Klein a hele jo. To stejný. Sametová. To je úplně, že totálně skvělý vibes. To stálo 39 korun a ní a pak tady mám ještě tady tohle, to už jsem ukazovala. To je dost stejný. Takže, jestli uvidíte nějaký takový mikiny v sekači, tak berte, protože to je nejlepší. To jenom tak prostě hodíš přes dílko a vemeš to k nějakým volným džínům a jdeš. Ještě mám nějaký jakože mikiny s kapucí, ale to jsou prostě totálně vandrácký mikiny, ty ani nechci ukazovat. Teď si jdu dělat něco s obličejem. Já třeba úplně nemám ráda make-up na obličeji, já nevím jakože. Někdy si ho dám jenom, když fakt vím, že mám vypadat hezky. Ani nevím, kolik si ho mám dát. Udělala jsem si opláclý placi, protože se mi nechtěl vyfajnovat. A to je můj make-up. A outfit. Vzala jsem si tu mikinu, co jsem měla na sobě před chvílí. Bundu velkou, jo, to zachrání všechno. A yoga pants a konversky. No, každopádně jdu teď s mámkou nakoupit. Jsem se konečně připravila a do toho využít do supermarketu. Jsme zpět. Koupila jsem si Huba Buba. Už mi to začíná vadit na tom obličeji, takže si to jdu smejt. Na Instagramu jste se mě ptali nějaký otázky. Napadlo mě, že to zodpovím tady, protože by to mohlo být fajn si tak pokecat. Tak, jak se máte, co děláte. A tak, to nedává smysl, ale to nevadí, odpovídat. První otázka je teda, kde beru prstýnky.
Já už jsem to říkala a jsou všechny mamuty. Už nejlepší je zeptat se babičky nebo mamuty na to, jestli mají nějaký prstinky, co nenosí, nebo tak. Myslím, že jako je dobrá alternativa, když nemáte peníze na prstinky. Otázka byla, jestli budu pokračovat ve studiu i po střední, tak ano, samozřejmě, že budu. Nechci točit zmrzlinu celý život. Ej, děláš ten svůj cool drdol. Další otázka, jak jsem našla svůj styl? Ten si myslím, že jsem rozhodně nenašla. Akorát se jako inspiruju různýma věcma a fotkama a blablabla. Ale rozhodně nemám žádný konkrétní. Já prostě nosím, co se mi líbí. A mám zase klumadarinku v krku. Takže jo, je to prostě noste, co se vám líbí a ne. Co chcete, aby se líbilo ostatním? Tak? Další otázka, kdyby si měla vybrat být papouškem nebo chameleonem, co by si vybrala? Asi papoušek, protože má křídla. Kdy bude další videjko? Už ho točím, už ho stříhám, všechno v procesu, toto tamto mělo by být zítra, což je pondělí. Pak to zvládnu, protože zatím to má 40 minut. Kam chodíš nejčastěji nakupovat? Sekáče a mám ráda Zaru, Pull&Bear, Stradivarius je extrémně nekvalitní, tam nikdy nenakupujte, vydrží to jedno vyprání, fakt reálně. Baví mě nakupovat na Zalandu, protože to je rychlý jak prdel, fakt to ti dojde za 3 dny, ani nestihneš mrknout oknem. To mě přivedlo natáčet na YouTube. A nevím, já absolutně nevím, je to prdel. Přemýšlela jsem o tom hrozně mockrát a jakože takový to, jakože by to bylo jako fakt seriózní. To se mi hrozně líbí, protože jakoby nesponzoruju to, ale jakoby má to v sobě kyselinu hyaluronovou. To, co jsem chtěla dělat, jo, baví mě to, je to sranda. Kde bereš inspiraci k outfitům? Na YouTube, na Instagramu, na Pinterestu hlavně, takhle můžete mě tam sledovat. A na ulici. Potkala jsem tolik hezkých žen a mužů, kteří mají totálně sick outfity. Takže tak. Jak se máš? Tak děkuju, to je parádní otázka, mám se úplně na hovno upřímně. Pořád přemýšlím nad tím, že budu maturovat, je mi z toho normálně zle. Doufám, že nejsem sama. Další otázka je, co ty a sebevědomí? Něco, co by si změnila? Já si myslím, že jsem tak zdravě sebevědomá. Že prostě se neposeru z věcí, co mi kdo řekne, jsem v klidu se vším. Ale vlastně si strašně moc nevěřím ve věcech. Brečím nad tím, jak jsem průměrná fucking holka a neumím nic vlastně na 100%. A vždycky jsem ve všem byla tak v prostřed. Což je nejhorší, ale už snažím se s tím nějak pracovat. Dala bych si zmrzlinu. Oh my God, my máme zmrzlinu. Dám si zmrzlinu.